Nechcete se vyspovídat? Mám pár hříchů, které mi leží v žaludku. Ale nechce se mi o nich povídat. Můžete mi věřit, Bůh neexistuje. Kolik tady končíš? Práce dobrého hlídače nikdy nekončí. Ale muzeum zavíráme v 7. Italovi prodáme obraz. Vyléčíš se. A začneme společný život. Kam to bude? Na hlavní nádraží, prosím. Můžete mi prosím říct, jak se to plátno jmenovalo a co na něm bylo? Kam jedete? Já do Říma. Můj otec byl výrobce vína. Ne vždy jsem dostal od něj kapesné. Můžu si přisednout? Všechno vypadalo tak jednoduše, když jsem byl mladý. Doufejme, že nám nelžeš, syn. Protože ten, kdo lže a krade, toho čeká pekelný oheň. Představivost je první schod do pekla. Největší pokušení je žena. Plán je takový. Vlak zastaví na nejbližší stanici a když bude příležitost, vezmeš obraz a vylezeš s ním na nádraží. Přichází poslední soud. Vy se asi moc díváte na akční filmy. A co vy, synu? Nechcete se zamyslet nad svým životem?